No, tak teďka ty se nesmím projevit jako absolutní no, konečně už. Cože? Říkám, teďka nesmím být jako absolutní no, konečně už, ty jo. Kam půjdem, ty vole? No. Hej, půjdem novou, já chci novou. Máme dobrý load. Půjdem odsát, takhle z těch čtyřech píčovin. Půjdem takhle postupně až dozadu a projdem to takhle a půjdem Ale krátkým loadem já bych nahoru. to určil, až kolik bude padáku, kam budou padat, tak jako tam se přemístíme v tom městečku podle toho, ten seskok. A podle mě půjde zóna na mrtvaku. A na militarce taky bude dost lidí asi. No, hej, oni jsou všichni pryč, letíme tam sami. Ha. Vy. Ústí. Jsem zvědav, jestli to tak bude. Já nevidím nic. Vidíš někoho? Já jsem někoho neviděl. Ty krásno, máme štěstí. Pistolku, když tady nikdo není radši. Kár. Jsi tady? Slyšíš mě? Odešel. To je ono. Zvláštní. Jak mu mám říct, že mám karty, takže mu klidně dám. Bude. Settings. Jsou... Slyšíš mě? Ty jsi vypadl z Discordu. Víš o tom? Ale mám kart, klidně ti ho dám, já mám radši něco, co střílí po sobě. Takže potom, až budem u sebe, tak ti to dám, jo? Klidně. Dobrý, teď. Všichni ho milujou a já ne. Kde? Tam. Ty, jakéž by tu byla? Hned tady ve stole po tři. Kde? To nebylo, ne? A jo. Co jste spal v jedničku? Že jo, vej, to by byla jednička bačet. Tady jestli to bylo aspoň náboje. Zázraky se nedělo. Do kárna, tam bylo vidět to. Ne, v řiti. Ale věřím tomu, že mě slyšíš, ale já neslyším tebe. Nevím, co je s tím Discordem, že se tě vypnul. Taký menší lak tady byl. Jo, ale tamhle je něco. Ale nevím.
Wow. Diva. Máme tu návštěvu. Nemyslím si. Nemám no. To musím fakt poslouchat tam, když je to na hovno, ty vole. Jsem dost načatej. Jestli máš médium nebo něco, jak by se to hodilo. Někdo se připojil do naší skupiny asi, nebo já nevím. Já nemám žádný heal. Tohle ten přeběh je pro mě... Nemáš nějaký heal? Pojď se schovat, když tak to vymyslíme tadyhle. Pojď, já ti dám ten scar. Kár, sorry, kár, tak. Kár a náboje tady. To bude ještě lepší, já mám radši něco, co je vidět furt, že mířím. SK je super, ráda. Taky nemá si heal. Já musím projít tady nějaký barák, ty, jinak. Jako auto máme, no, ale... Jdem pryč. Tak řiď no. Mám řídit, jo? Nevím no, jestli... Když mě to vyhodí, tak on si může přesednout a řídit dál, no. Co to bude dobrý. A na tom vlastně to bude asi ostrý. Jo, hej, dobrý, už mě slyšíš? Jo. Jo, slyším tě, už je to dobrý. A dobrý. Já až budu mít chvilinku, jak se to vypnu v té hře, jestli mě slyšíš dvakrát, tak to je kvůli tomu, že jsem to zapnul. Ne, já jsem právě že tě vůbec neslyšel, já to mám vypnutý. Jo, ty mě ve hře, jasný, mluvíš, dobře. Ne, já mluvím na Discordu. Já mluvím ve hře, kvůli tomu, že jsi tam nebyl. Aha, no já jsem nějak problém. Ale teoreticky se tady můžeme zastavit a chvilinku počkat. Já nevím, uhýlujem to, máš ten heal? Nebo nemám. Jsem říkal právě. Tak já ti dám, pojď, zastav to. A tady sklám to auto, i nás nevidí. Pojď tady, budeš mít. Dík. Potřeboval to SK asi nějaký náboje. Chceš? Dám ti. Jestli máš něco, tak by to bylo fajn. Mám. Díky za karku, jo? Jo, není zač.
Já, to SKS bude daleko lepší pro mě. Ale nemám tak já mám tu osmičkovou skoupu. Nemám optiku, no. Nechceš tam hodit to auto, aby si byl schovaný aspoň trochu? Ne, nemusíme, my jedem, jedem. Takže jeď. Ale nemáš pětkový náboje, potřeboval bych docela. Nemám, nemám, mám brokárnu a devítku. Jedem, jedem. Jeď. A zajeď, a jeď, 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 jeď. Hele, a jeď. Jeď někam, někam sem, pojedem okrajovku. Jo? Jo. Dobře, vidím. Kurva, fix, se rozhodil až moc. Máš granát. Čekej, tady... Tady je auto, řídím. Tak jeď. No jeď. Je motorka, je jedna, je pro jednoho. Řiď, já jedu motorkou. Nebo jestli chceš, můžeš jet se mnou. Dobrý, dobrý, já půjdu klidně, ať máme dvě, víš tak, když se něco stane, tak. Já jsem totiž profik s motorkou. Já s motorkou taky jsem si už oblíbil, no, to stačí nemít furt plnej plyn a je to v pohodě, vole. Já mám furt plnej plyn. Prostě musíš umět. Oh shit. Shit. Ajde, hey, bitch. Ty vole. Já tě chtěl vyzvednout, neboj se, věděl jsem o tom. A ono na tom mokru to má docela jako smyky, ty vole. Ale pojď kempit, pojď kouknout na most, ty nemáš skoupu vlastně, co? No, já nemám skoupu. A ty náboje nemám ještě. Nebo jo? Nemám. Jak je na tom zóna? Jo, jedem dobře, jedem dobře. Pojedem tam na tu okrajovku na pláž. A počkej, tady zastavíme, jo? Nevypadá to otevřený, já se jdu podívat dovnitř, jestli tam něco nenajdu. Třeba jsem byl trošku lavičku, mě to nebude vadit. Tyve, trojkovej baťo. Já to umím, co jsem zpátky. Jasně, jo. Jsem si nebyl jistý. Já v rychlosti. Co vidím, to vidím. Paráda, je tady Scar. Ještě by to chtěl tu optiku. Scar? A dvojková vesta, no. Kolik tam je nábojů navíc? Mám asi 90, no. Dal bys mi 20? Jo, ti dám. A 30 nabitých. Tam bych nějaký potřeba víc do té dlouhé jamky. Yes. Můžu ti dát nějaký attachmenty? Nemůžu, nemůžu. Počkej, a čo? Holografiku. Taky nechci. Jsme tu sami, tak nějak koukal si ven občas. Počkej, já se rychlo. Ale pomalinku bychom měli jet, jo? Jo, jo. Dám ti něco na tu kartu. Přijď ke mně, jo, jenom. Přijď ke mně a pojedem takhle doleva. Jestli tam, Jukru, jestli tam není někde, jako někdo a nekouká na most. Mám,
Jedeš, jo? Okay. Bylo tam něco? Můžu dělat něco na sniperovku, no. Pažbu. Quick draw. Quick draw, teda. Quick draw, teda. Já mám kara. No, to je jen... Tak mi hoď nějaký ty náboje. Počkej, už jdu na to. Tohle nepotřebuju. Dík. Dobrý, nepotřebuju. To jsem tě ani neházel. To udělala ta hra sama nějak, ty. Ne, quick drop, to nepotřebuju. Jo, takhle už to vidím. Tady máš tohle, a tady máš tohle. Jo, dík, dík. Hele to, potřebuju sedmičkový náboje. Zona. Sedmičkový náboje, až zastavíme, jo? Já mám jenom 40. Já nemám ani jeden, víš? Jo, takhle, můžu ti dát max 20. No jasný, jinak bych měl prostě něco, no, a jo. Hele, já zatím nepotřebuji činnou optiku na to SKS, no. Jako já mám red dotu, no, ale teď asi moc nepomůže. Jestli ho máš navíc, tak se vemu na to no, SKS. No, jako mám i nemám, no. Dobrý, stůj. Tak i tamhle k tomu kameni. Jo. Tak kameni. On je v zóně, dobrý. Tak. Připarkuj to trošku do zóny. Někam. V barácích by nikdo teoreticky být neměl. Vypadá to dobře, no. Choval jsem to mezi baráky. Okay. Já jdu sem, jo? Já jdu teda... Nevím, co je to za město, ale docela by mě to zajímalo. To je taková osada, to vlastně nemá ani jméno tohleto snad. A už jsem našel sedmičkový náboje. Nice, kolik? 30. Pak by 15 tam ležely. Mini Uzi. Kdyby to hodil na nás? To ne. To nikde moc nehází. Že je to daleko. Mám taky 15, teda 7. To je super. Kara mám nabitého. No a já mám aspoň nabitou, tak fajn. Bandáže se hodí, super. Bandáže, super. Trojkový bagel, super, se hodí. Už tak ti můžu dát foregrip, jo? Ok. Já jsem tak to tyčku, já tomu říkám tyčka. Já budu rád. Dám. A můžu ti dát first aid kit, teda aid kit. Máme dost. Máme. Kolik máte? Už tady byli, víš? Nebo tady byl jeden. Jeden jsi mi dál. Já mám tři. Jeden jsem tu našel, že už mám dva. Tak to tam doprolutí a pojedeme pomalinku do zóny. Pojedeme na kopec asi. No tak nějak pojedeme okrajovku asi. Ona pojede zóna, tak pomalinku může vzít auto a... Jdu pro něj. Seru. To nebylo. Jako hodil by se mi tlumič, no, na tu karku. Jako to dešti a tlumičem jako... Nehnus, to nechceš potkat, že to fakt jako nevíš, kde to je, že jo. Nevím, jak moc funguje. Ale mám tu AKčko, jestli ho chceš. Nechám ti tady... Mám skara, hele. AKčko ne. Nechám ti tady 45 návojů, jo? Ne, vem si to. Náboje si vem. Já mám skara. Okej. Okay. Já
tak ASK. Víš, co to má výhodu, že na ty pětkový náboje, že se nebudeme hádat. Že se nebudeme navzájem brát. Ale jeď. Kurva, to neprorazím, ty. A prorazíš. No, a jeď, musíš. Obě ty hory. Do těch hor, To dáme jako šikmo. Ono se to rozjede, pokud už to pojede. Doufám, že teďka neudělám... Dobrý. Jsme v zóně. Kurva, tam není dobrý. Jeď okrajovku, jeď někam sem, no. Pojedem okrajovku. Žlutá, jo? Beru. No. Prostě víš co, někam tak nějak, abychom byli krytý. Tak nějak, abychom byli krytý, ale byli jsme za to. No, přesně tady to můžeš hodit. Tady je auto, k tomu autu to můžeš hodit. Dobrý, stůj. Lehej. Jsi něco viděl? Ne, ale lehej. Za náma. Na 110. Cílej. Vidíš? To bylo u nás. SKS, jo? Jako já slyším zprávu potom, no, takže oni jsou na dvou místech. My jsme tady docela na hovno, si myslím. Nejsme, my jsme dobře celkem. My jsme to auto mohli šopnout do keříčku, sednout si do něj, aby nás neviděli a pak je se střelit až nasednou. To je tady ještě nějaký jiný keř. Ten mě nebude krejt naplno, na ten druhý. Ale za minutu jede zóna, možná bychom to měli nasednout. No, my půjdem pěšky. Pojdem. Když se začnou pálit, tak já bez té optiky, ty jako krycí palbu můžu udělat. Teď my si tady lehnem, neboj. Nebo půjdem do keříku. Tak dobrý, tady to půjde. Tady už pak jenom se předsunem dopředu. Jo, to vypadá dobře. Ty kurva dobrý spot. Zóna jede. Předsouvám se. Jak to jde? Žádný bramboráky v poli nevidím. Jsi se tam vystříleli nebo co? Nevím. Takže bude na gatce vrchol, dobře. Jako já bych měl být teďkom v zóně. Máš jednou tu postavičku, tak jo? Kamo, ten hala, zůstaneme, já bych tady zůstal. Počkal si ještě ty jednu zónu. No právě, ono to top bude krásně. Jede to na nás dobře. Jsme úplně nejlíp, jako kam bychom se pohli, tak tam by to bylo horší. Tady. Tak minutu a za těch 30 vteřin to dáme. Máš nějaký energiák navíc?
Hele, mám něco. Hodíš mi to? Do tebe. Leží tu. Jo, dávej to, dávej si energiáky a tohle z toho. Mám poslední prášky, víš co, takže. No hele, začal bych se možná plazit. Co? Za 30 vteřin to stihnem, do kterou se doplazit. Jenom plazit, ale ne, jdi dolů, no plase, už se rovnou plás. Možná bychom mohli odhodit baťohy a druhou zbraň. Aby nebyl vidět ten baťoch. Já odhazuju, až budu v kruhu, tak odhazuju baťoch. Já ne. Protože já tam nemám věci, které bych potřeboval nutně. Tak já tam mám 100 nábojů, že jo? To uneseš. To uneseš. Já si jich nechám 60. Takže odhazujem, jo? Bandáž házím do píči, no. Stungranáty. Proč mi nejde odhodit? Protože ještě musíš něčeho se zbavit. No, já mám u sebe granáty, first aiky, okay. Painkillera a od... na přebití zbraní. Takže asi budeme se plazit trošku do prostředka, vej, mám to stejně někam uteče, tak co? Ne, ono to půjde na nás. Teď už to šlo na nás. A když ne, tak tam doplazíme. Tyve, to bude fakt na poli, otevřená bitva, já ještě zahodím asi druhou zbraní. To já ne. Že ona stejně bude k hovnu. Akorát čumí, víš co. Pojď, představím se tamhle trošku. Tyhle, parádě. To se povedlo tohle. Na ty baráky hodně, ty počkej, ty baráci tím hodně. Já už nejsem vidět, já už jsem úplně bez ničeho. Tak jako já si Karku jenom nechávat nechci, že jo? Já jsem si nechal toho Skara, no, nakonec. Vidím tě. Je vidět ta tvoje druhá zbraň. Jako svině, no. Jako svině, no. Čumí ti tam zásobník a část pažby. Auto za váma, auto. Auto za náma a jako... Počkejte si na ně, on vám zutit mám. Možná tě nepřejede, tyvo. Mě nevidí. Já mám maskovanou bundu. Já jsem zahodil M-ku, jo, mám AVP-čku, nebo jakoby... Tam v těch keříkách někdo bude, tyvo. Mám jeden smoke a jeden granát. On je u toho auta. No, jde pomalu ta zóna. Na ten painkiller. No, ty jo, to bylo. No, tamhle běží, kámo, on není vůbec skrčený. Jde po tobě? Ne, ale jich 6, ty vole, ještě bych ho nechal bej, ať se tam lítá, ty vole. Ať se prozradí. Ať se prozradí, víš co. Pokračuj doprava. Pojď ke mně. Neboj se. Mě kryje, ne, ale tamhle je jeden poli, myslím. Já jsem vidět snad. Teď jo, na té cestě, ty.
Jak říkám, stejně nikde. Jsme v pohodě, no. Kámo, už jsou jenom tři naživu. Ty vole, já mám ten jeden granát, nevím co s ním, ty vole. Kdybych měl jako vždycky jich 10, ty vole. Jsem sběratel granátů, ty vole. Já vím, ale mám čas, tak zóna půjde hodně pomalu. Radši schovaný za keříčkem trošku. Nahoře za autem. Běží. Ten sem posprintuje, ty vole. Nebo možná máme auto, ty vole. Bacha, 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 pozor, já jdu tady doleva. Tak granáty jsou fuč. Já tam si to zbrojím do ruky, já to nikdy nemám tady dále. Zóna, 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 zóna. To je psychozóna, ty jo. Jsem v zóně. Taky. Ty, ještě jsem zahodil ty věci, ty jo. Ty vole, jsme proti tomu čurákovi tamhle v těch keřích, jo? Tak se rozdělte. Ale tak já budu návnada. Ne, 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 buď, nebuď, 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 nebuď. Běž rovně, tak furt běž rovně. Když budete u sebe, tak je to po mně. Já jdu zprava, jo? Ty jdi zleva. Ty ve, kde je? Ty keři. Vidím ho, mám ho tady před sebou. Tak počkej, počkej, počkej. V pohodě. Kterým, že můžeš ho označit? Ne, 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 dobrý, dobrý, já to nějak dám. Mamo, zvedám se a střílim. Pojď. Tadyhle v keříčku, vidíš jo? Píči, já jsem měl mít tu M-ku. Já ho načal, škoda. Já jsem s karkou žil to červená, no, největší. Měl dát do píči tu karku, moje chyba. Ty jo, jaká škoda.